Renesanční zámek peníze 17. století vlastnili z feudálů naposledy Lichtenštajnové. Ve 20. letech 20. století během prvorepublikové pozemkové reformy jej získal stát, Prostějov jej koupil od státu o 10 let později i s okolním Polesím. Od 50. let v něm byly byty zaměstnanců státních lesů a kino. Zámek v minulosti vyhořel. Nádvoří je dnes dokonce o 1 metr výše, protože je zasypáno sutí. Zámek se 4 křídy a věžemi v nárožích již několik let upadá. Na konci loňského roku se dokonce dostal na seznam nejohroženějších památek, kterými se stavili pracovníci Národního památkového ústavu.